Ahoj, jmenuji se Petr Jalový a vítám vás u svého dalšího videa. Dnes bych vás sebou chtěl vzít na fotografování. A nebude to fotografování jen tak ledajaké. Dnešním dnem se totiž otevírá nové fotostudio v Brně a právě probíhá den otevřených dveří. Fotografům by měly být k dispozici 4 modelky ve svatebních šatech. Tak pojďme se na ně podívat. Fotoateliér se jmenuje Story a je v Brně Jundrově. Odkaz najdete dole v popisu videa. Přicházíme za hradou, kterou údajně fotografové mohou v letních měsících také využívat. Já jsem se domluvil na dnešek ještě s fotografem Milošem Nemeškalem, že se zde dnes potkáme. Tak se těším, že si pořádně zafotíme a pokecáme. Pojďme dovnitř. Po vstupu mě přivítali i pořadatelé a byl jsem proveden celým ateliérem. Už tady bylo pořádně živo. Ve spodní části ateliéru se nachází prosklená veranda, pak hlavní prostor s postelí a schodištěm na galerii a oddělený prostor s vanou a plátny k focení. Po schodech pak vystoupáte na galerii s lenožkou a průhledem do spodních místností. Po příchodu jsem dostal k dispozici modelku Simon. Fotili jsme nahoře na galerii. Měla na sobě krásné, jemně růžové šaty. Mimochodem veškeré šaty zapůjčilo na dnešní focení svatební studio Dany Svozílkové. Odkaz najdete dole pod videem. Simonu jsem si nastavoval do několika póz, aby vynikly šaty i její bezchybná postava. Měl jsem s sebou dva objektivy, Sigma 50 mm 1/4 a Canon 85 mm 1/4. Pro tyhle fotky ve svatebních šatech jsem zvolil takovou éteričtější úpravu bez žádných ujetých barev. Potom jsem přešel dolů do hlavní místnosti, kde se to hemžilo fotografii a každý se snažil zrealizovat svoje představy. I přes takové množství lidí tady vládla výborná nálada a snaha jeden druhému vyhovět. Už jsem si toho všimnul mnohokrát, že
Fotografové jsou komunitou, která na internetu nešetří kritikou, ale pokud se sejdou takto naživo, tak jsou k sobě ohleduplní, přátelští a milí. Je to možná také způsobeno tím, že prudiči zůstávají doma. Tady jsem se snažil vmáčknout pod softbox, abych ulovil nějaký ten záběr. Karolínu jsme i ve svatebních šatech nacpali do vany a musím před ní smeknout, jak dlouho tam vydržela a přitom se tvářila mile. Pak ještě jedna aranž na posteli. A foceno z galerie s odrazem od proskleného zábradlí. Na prosklené verandě jsem pak ještě udělal pár cvaků s Nikolou v tmavých společenských šatech. Celkem mě mrzelo, že jsem s ní neměl víc prostoru, protože byla opravdu nádherná. A čtvrtou modelkou byla Míša, tu jsem fotil v hlavní místnosti na posteli. A následně u okna.
A nakonec jsem požádal ještě o portrét Kristýnu, která zde byla jako neoficiální modelka s jiným fotografem. Celá akce byla pro mě poměrně silným pozitivním zážitkem, protože svatby nefotím a ani fotit nechci. Ovšem modelky ve svatebních šatech, to je něco zcela jiného. Krásné studio, nádherné modelky, luxusní šaty, super nálada. Za to dík majitelům studia a ve mně budou mít v brzké době určitě zákazníka. Naskytla se mi totiž do budoucna jedinečná příležitost nafotit svatební šaty jednoho z nejlepších svatebních salonů. A vás samozřejmě vezmu s sebou. Společně s fotografem Milošem Nemeškalem budeme mít studio i modelky jen sami pro sebe a už se na tom moc těším. Jestli se vám dnešní video líbilo, dejte prosím like dolů pod video, můžete také sdílet a chcete-li vidět i další moje videa, která vychází každý pátek, nezapomeňte se přihlásit k odběru. Mrkněte také na moje www stránky, odkaz najdete dole pod videem. Těším se, že se společně budeme bavit fotografováním a úpravou fotek.